Strakonice se staly městem, ve kterém se uskutečnila 16. národní výběrová konference Evropského parlamentu mládeže v České republice. Hlavním posláním tohoto parlamentu je pořádání konferencí a zapojování studentů středních škol do diskuzí o evropských a celosvětových problémech. Setkání středoškolských europoslanců ve Strakonicích vedených 20. až 23. března se zúčastnilo celkem 20 vybraných čtyřčlenných školních delegací z celé České republiky. Studenti byli rozděleni do pracovních skupin, takzvaných komisí, z nichž každá se zabývala nějakým aktuálním tématem. Všechna jednání probíhala výhradně v anglickém jazyce. Z mého pohledu ta akce samozřejmě pro studenty je velmi přínosná. Především si zlepší své komunikační schopnosti. Nezanedbatelný je i ten jazykový posun, že jsou nuceni debatovat v angličtině na poměrně vysoké úrovni a v neposlední řadě se dozvědí něco o aktuálních politických problémech našich i světových. Ze Strakonického gymnázia se národní konference zúčastnili dva studenti třetích ročníků, Kateřina Jirsová a Jan Knížek. Ještě předtím ale museli úspěšně absolvovat lednové předkolo v Praze. Tam jsme byli jako tým ze školy společně s mým spolužákem a měli jsme téma, kdy jsme měli vybrat lepší řešení multikulturalismus nebo asimilace. Poté, co jsme uspěli v tomto předkole, tak jsme postoupili na tuto národní konferenci. Zajímavé aktuální téma si vybral student z Strakonického gymnázia Jan Knížek. Já jsem si vybral téma, já jsem se v podstatě vydupal v našem týmu, protože jsem měl téma ohledně copyrightu, autorském právu a jeho ochraně na internetu, protože to je v dnešní době velmi ožehavé téma. A já se ve svém volném čase zabývám programováním, je mi to tedy téma velmi blízké. Po vyhodnocení národní konference postoupí nejlepší týmy na mezinárodní zasedání Evropského parlamentu. Účast českých studentů na tomto zasedání vidí představitelé Evropského parlamentu mládeže v České republice nadějně. Úroveň našich zasedání se každoročně zvyšuje. Je to až obdivuhodné, že rok co rok jsou studenti více připravenější a rozumově vyspělejší a každý rok ta debata je mnohem lepší. Pochvalu za přípravu národní konference ve Strakonicích, kterou významným způsobem podpořilo město, určitě zaslouží studenti tamního gymnázia. Současní i ti bývalí, kteří pečlivě připravili také neoficiální část programu. Studenti například navštívili Strakonický hrad, měli jsme zahajovací ceremoniál v rytířském sále Strakonického hradu a dál jsme se podívali například do katovny. Učitelé těch delegací z celé České republiky se podívali například na noční prohlídku hradu na Rumpál. Evropský parlament mládeže byl založen v roce 1988 ve Francii a za tu dobu se stal velkou studentskou organizací, kterou tvoří 41 národních organizací ze zemí Evropské unie i mimo ní. Důležité je, že studenti svůj Evropský parlament považují za smysluplný. Určitě smysl to má. Minimálně si procvičíme angličtinu a naučíme se mluvit před spoustou lidmi, což je určitě užitečná zkušenost, ale také si vlastně vytvoříme vlastní názor na věci, které se týkají nás všech, které jsou důležité.